Nerilisujte sa. Bude reserino. Zabije mě ta piča. Dožuješ. Dožuješ, nic, vole. Jako na ten orb v těch hadech třeba dávat pozor, no co? Ne, hej, a to je zase taky stejná story. Já vždycky vybírám úplně to nejvíc zadu. Takže já jsem vždycky nejblíž tomu orbu. Když vím, že mám disperse, instantně to dispersnu, když to dopadává. A vylezu z ní prostě. A abusnu to přes cooldown. Já tam chodím dozadu taky úplně, tak že? Tak jdu prostě instantně, jak to vyberu to svoje. Tak hážu kontroly do, a běžím dopředu, abych od toho byl dál. Tak musí do píče, no. Tak musí do píče, jo. Není nový taky. Nevím, co se tu řeší. Další věc s tím cheat je to velice dobrá pointa, jelikož to jsou taky fuck up, to by to zabránilo, by to fajn. Jenom ten eluzivné je tu fakt úplně na píču, ale úplně že na nič. Prostě useless. Prostě useless talent, Danny. Ono vím, když ani nepoužiješ feint za celý fight, tak je to takové. Jako mohli jsme si dopomoct společně k tomu úspěchu. Bych čekal nějaký vyjádření třeba od toho Hexe, nebo tak? Jak nemáš knížku, tak ti dám knížku, mě to fakt jako, to jako já nevím, to fakt ale už... Bo my tady spolu nemluvíme, zase. Ne, no, tak... Jo, hej, tak... A tu budeme asi hrát Leeching Poison asi, no, a budeme se tu líčovat, já nevím, dva. Jsem ready, jakoby. Tak si odpověš mi? A furt prostě nereaguje, já... Tak si, odpověš mi? Halo? Halo? To je ten šum na tom TeamSpeaku, co? Neposlouchám. Ne, má prostě mute a nebude odpovědět. Ne, nebudem to... pulovat, kým má ten eluzivnes. Prostě nebudem pulovat. Ne, prostě ne. Nepulujem. Jesus, ty vole. Oh, Hux, ty vole, máš nějaký problém s náma, ty vole, snad s náma bavit, nebo... Nevím, proč to necháváš zajít do takovýhle ty vole meze zas, abychom tady vole na to museli prostě vyzývat k tomu, aby se nám bavil. Já jsem to podal ty čtyřikrát slušně prostě, ale už jako na to nebaví. Já nevím, jako se nevím bavit o svých talentech. Aha, takže ty budeš hrát Eluzivnes, který, na, povedz mi na čo ti tu je, povedz mi na čo. Jednu věc mi povedz. No? Počkej, cože nebudeš hrát, co jsi říkal Hux? S náma nebude bavit o jeho talentech, ale ty si ten feint ani nepoužil, pokud skranel, že? 28 uptime feint to zapresávají půjdem, pane máš useless talent naprosto. Ale ten talent, aj tak ten talent robí to, já to jistě, ten robí to, že keď si zapneš feint, tak máš ještě mimo AOE věci aj 30% na single target věci. A na čo ti to tu je prostě? Já to nechápem. A ještě k tomu nepoužíváš ten feint prostě. Máš cheat D, tak by si tak 100x viac prežil, kde dostaneš nějaký random cast od Ada, dajme tomu prostě. Mi zvýší krvný tlak, ty vole, zbytečně teraz. Si tam ten cheat D a pojď pulovat prostě, a nebuď tvrdohlavé hovado. Ale jako tím, že budeš mlčet a necháš si to tak, jak to je, tak co to řeší? Já tady dám takhle korex na zem. A můžeš si to změnit, ale nemusíš používat ani knížku, kámo. To je nějaká hipster thing, nebo co to je, ale prostě to hrát, hrát to je na helie, taky to akorát tohle mohlo kolikrát zachránit cheat dead. Whatever, tam to ještě mělo smysl nějaký. Nerozumím. Být jenom prostě jiný, můžeš vole si dát ten talent do píči, ty vole, je to problém. Já nevím, chci tě progresovat, alebo řeším dej si talent. Ten, jsem dej si ten talent. Dej já trickser si... in, prosím. Přesně budem dávat talenty podle toho, jako si myslíte, takže... Ale ten talent je tak mi to vysvětlit. Vysvětli, dobré, ne, vysvětli mi to, já si to nechám vysvětlit. Já si to fakt nechám vysvětlit. Já jsem na rozdíl od tebe otevřený člověk všemu, já si rád nechám poradit, rád uznám chybu a tak dále. Ty vysvětlím, k čemu ti tu je, když nepoužíváš feint. Protože mě nezajímají vaše názory ohledně mojich talentů. O co ti jde, jak si hraš tu nějakého fake uraženého, nějakého emotipka, alebo o co ti jde, prosím tě. Povedz mi to, o co ti jde. On si prostě nezmejí talent, který je useless. Já nevím, co je. Tvůj důvod je, že je zajímavé. Takže to hraješ. Vaše názory ohledně mojich talentů. A já jsem, mě to jenom zajímá, jako já dokážu třeba, každý jsou talent, proč ho hraje logicky. Rozkop? Ano, řeknu všechno. No to není, to necháme na pauzu spíš, rozkop. Bude delší.
Ale ty jediný argument, který si řekl, že se s náma o tom nebudeš bavit, nebo že se s tím o tom nebudeš bavit. Takže my jsme čuráci, takže s námi prostě lepší, než jsme hovada. Já se nechám do takovéto debaty zaťahovat, buď pokračujeme, alebo to livujem ten rit. Sledná slovo. To čau, dí, do piči třeba, vypadni do hajdlu. Čau, ahoj. Čest, patrik. Sorry, s tebou se nedá vít, prostě s tebou se nedá vít nikdy v ničem. Ale já nechápu jednu věc. To se vážně budeme hádat kvůli talentu prostě, jeden talent. Jeden talent, halo, jeden. Jako je to trošku přehnaný. Na všetky té smrti jsem mal cloak, věděl jsem, že skapem. Skapal jsem proto, lebo jsem nechcel použít ten cloak, protože jsem viděl, jaký jsou ty adi skurvený a byl to krátký půl, byla to strata prostě cooldownu, stejně by nic nevyřešilo prostě. Je klidně jedno, klidně jsem talent nech, ale bav se se mnou jako člověk a jeli z nás čuráky. Treba vyriešiť ady prostě, keď tam ty ady nebudú, tak to nebude vôbec problém. Proč poukazuješ na jiný problém, když se bavíme o tobě? Proč ukazuješ prstem vždycky na každého jiného? A nejsi schopný přitom se k nám ani slušně chovat do píče? Já nevím, čo očakávaš jako slušné chovanie. Prostě. Normálně mi říct, OK, chci tu být elusiv dnes, protože vím, kdy to použijete a uvidíte blablabla. Ne, řekneš, nebudu se s tebou o tom bavit, protože jsi štrejš zasranej, vole. To je to, co dáváš najevo. Neslušně prostě. Ne, neříkáš to, kdyby se schoval slušně, tak se to za nás mluvíš do píči. Mám na svůj playstyle prostě, vážně? Ten playstyle nechceš chápat, tak má nějakou... Nechci chápat, já ho chci chápat, ty jsi mi k tomu nic neřekl, já ho nemám jak chápat. Jako, jak by si mi fakt povedal, na čo je tu ten elusiveness, na jednu věc, jednu jedinou věc, kdyby se na čo je ten elusiveness dobrý na tomto fajtě, tak kludně si tam nechaj. Problém je, že tebe vadí, že s tebou nesouhlasím, jo. Ježišmarej, ty vole, jsme na základní škole, podle sebe jsou tebe, tobě vadí prostě, ty musíš být za každou cenu jiný prostě, asi, nebo já nevím. Já s tebou, já nemám problém s někým souhlasit, chápeš? Já už jsem dospělý člověk. A rozdíl si od tebe. Já klidně s tebou budu souhlasit rád, když to bude mít hlavu a patu, a když budu mít jak, když budu mít vůbec možnost s tebou souhlasit. A ty nám ji nedáváš, víš? To je celý problém, kdybys tady to dokázal pochopit. Samonitě, Trixera. Jsi furt uražený a je to jenom kvůli tomu, že ty sám se chováš kvůli jako píča, tak se nediv, že se budou chovat úplně stejně k tobě. Chápeš? A pak nedělej, že to je jejich chyba. Když tu auru takovou vysíláš ven. Teď se tady slušně ti čtyřka někdo řekne, nejsi na to schopný odpovědět, ignoruješ a nakonec nám řekneš, že s tebe konečně vytáhneme slovo, tak řekneš do píče, že prostě se o tom s námi nebudeš bavit. Tak teda úplně na začátku, hej, tvoj první argument, někdo to čtyřikrát slušně povedal. Sorry, musím mít dlouhoucha a easyho celý progres zamutovaných, protože ich kóly ma distraktujú a už miliónkrát som kvôli ním urobil chybu. Takže nech sa kurva nediv, keď na nich nereagujem. Cirka neudal jedinou chybu v kolu celou dobu. Cirka tady actually boostuje ten raid, podle mě. A jak už jsme si psali na Slacku, tak je to po mně druhý raid leader. A když to chce callovat, jde mu to líp než mě, tak ať to dělá. Ale to je můj pick, že jeho kvůli prostě nechcem počuť. To je konec příběhu prostě. Tak a to znamená, že pak nám nebudeš, nemůžeš ani říct k ničemu nic. Prostě mi to nevyhovuje. Počkej, on keby byl oficer, ty si ho mutneš. Prosím tě, v klidu Adembra, se do toho nemontuji. Hej, nemontuj si do toho Adembra. Mutni si ucha klidně. Mutni si ucha, pro mě za mě. Ucho jo, ucho nemusí se každému, chápu. Ale sorry, prostě... Dobrej, pro mě za mě, mutni si cirku, ty vole. Ale když se s tebou někdo chce o něčem slušně bavit do píči, na něco se zeptá, tak tvoje první odpověď nemusí být, že je to šašek nějaký a že prostě ty to nechápeš, vole, já jsem totiž úplně jinde. Ty píči, já jsem žádný šašek prostě. Ale to je tvůj attitude a teďka máš jenom páku říkat, že to tak není, ale myslíš si to prostě. Dáváš to tak najevo a to, jak se chováš, tak vystupuješ, patří k tomu, jak se zrovna bavíš. Ty si to myslím, já nevím, to už je jako to konstitučný mindfuck. Dobře, no, tak to zahraj do kouta všechno, v pohodě. Budu řvát, protože už to mám dost. To by možná napísať in-game, ja neviem proste. Ako... Ja som to napísal aj do raidu, neviem či už máš odmutovaného alebo ne. Tak očividne asi ne. Ty pičo. Si to budem niekomu zverovať, že som si ho zamutoval, pretože ma to ruší ešte viac, aby bolo... Tak to je dobrý nejakému. Taky potom zdieliť třeba, zase opäť. A ne vyjet zase jenom úplne iným argumentem. A blablabla, hej to proste... Kurva ty vole. Kdybys měl trošku decency, trošku pokory k ostatním lidem, ať už se ti líbí nebo ne, to je jedno. To není potřeba, nikdo tě nenutí být tady s lidma kamarád, nikdo tě nenutí tohle. A když sem člověk jednou přijde, hraje s náma a lidi se k němu chovají slušně, což se k tebe kurva lidi chovají slušně, na tu úroveň, co ty tady nám dáváš vole za kotel vždycky, když někdo právě se s tebou něčem chce bavit. A ty si nevážíš ničeho, ničeho si nevážíš, čo? Ničeho.
Byl to single fucking shit. A stejně prostě lidi se k tomu chovají na tu úroveň fakt slušně. A ty zas prostě nemůžeš jednou něco zkousnout, ty nemůžeš ani jednou něco zkousnout prostě. Haló, já tam mám auto invite, tak já jsem tu nebyl. Ne, nic, ať zůstane hack svevnitř, zůstane hack svevnitř. Tak... Já jsem zvědavý, prostě, auto, uvidíme. To auto invituje, že jo? Pojde, Trixer. Já jsem to nevěděl. Co je to hackse? Pojde, Trixer. Slyšíš mě, nebo mě máš zamutovaný, jo? Já teďka nevím, jo. Slyším. Ucho, plus nech to. Ona má zamutovaného, takže to je jedna. Já srandu, jo. Jo. Haló? Ano. Já nevím, to si porozumím, kdo neslyšel.